Hezký den všem. Vítám jak přítomné tady, tak naše diváky online přes kanál YouTube, případně přes naše webové rozhraní můjvianor.cz a můjvianor.sk. Sešli jsme se zde, abychom vylosovali v pořadí již druhou naší soutěž věrnostního klubu. Tentokrát je hlavní cena zájezd na testování pneumatik do finského Ivala. Na to, aby losování dnes proběhlo v pořádku, tak bude dohlížet stejně jako minule státní notářka paní Hana Mašková. Dobrý den. Za společnost Nokian jako mateřskou společnost, která vlastní koncept Vianor, je tu manažer společnosti pan Miroslav Nezval. A losování probíhá opět v roli hostitele ve Vianoru Jihlava. Vedoucí tohoto servisu pan Tomáš Růžička je tu také přítomen. Dobrý den. Mé jméno je Petr Chvojka, za společnost GPD máme na starosti správu celé soutěže a také konceptu Vianor v Čechách a na Slovensku. Tímto vás všechny vítám a dovolte mi, abych v krátkosti nějakým způsobem objasnil, co dnes budeme dělat a koho losovat budeme. Soutěž Poznej bílé peklo, zimní soutěž věrnostního klubu Můj Vianor a Můj Vianor na Slovensku, probíhala od 1. října do 31. prosince 2015. Na Slovensku to tedy bylo od 1. oktobra do 31. decembra 2015 a každý, kdo navštívil některý ze servisů Vianor v Čechách nebo na Slovensku, udělal nákup za 5 000 korun nebo vyšší, stejně tak ekvivalent v eurech na Slovensku, tak se registroval na naše stránky můjvianor.cz či můjvianor.sk, zaregistroval svou věrnostní kartu, zaregistroval svůj nákup a z těchto lidí my dnes budeme losovat. V českém osudí je celkem 493 obchodních případů, jednotlivých registrací vás zákazníků za tedy to uplynulé období zimní hry, na Slovensku potom 286. Losování bude probíhat tak, že prvních 5 hlavních cen, kterou je tedy zájezd do finského Ivala pro jednu osobu, potom herní konzola Sony PlayStation 4 jako cena druhá, náramkové hodinky Sunto, cena třetí, poukaz na 5 000 korun na služby a zboží v kterémkoliv servisu Vianor jako cena čtvrtá, ekvivalentně poukaz na 200 euro na Slovensku. Pátou cenou je potom poukaz na zboží a služby v hodnotě 3 000 korun v Čechách a 150 euro na Slovensku. Tyto ceny budeme tedy losovat fyzicky z osudí. Jakmile vylosujeme lístek, přečteme číslo, zapíšeme do počítače a vrátí nám to jméno zákazníka, který se skrývá pod tím číslem daného nákupu. Další ceny 6. až 10. místo cena Picnic Deka Nokian, 11. až 20. USB paměť, 21. až 30. škrabka na okno Vianor a 31. až 50. do ostřikovačů vylosuje počítač pomocí generátoru náhodného výběru. Tak to si myslím, že na úvod vše důležité a podstatné. Přejdeme tedy k samotnému losování, kdy jako minule losujeme nejprve cenu hlavní, a to je zájezd do Ivala pro jednu osobu na testování pneumatik Nokia. Já poprosím pana Nezvala, aby se toho ujal. Mícha. Můžu táhnout? Tak. A první cenu zájezd do finského Ivala na testování pneumatik vyhrává číslo 180.
nominace. Se můžeme podívat, kdo pak je tím šťastným. Miroslav Buchta z obce Sněžné. To se docela líbí. Já bych ještě chtěl podotknout, že každému, koho dnes vylosujeme, ať už fyzicky z osudí, anebo automaticky, tak v ten moment přijde e-mail, který mu oznámí danou výhru. Zároveň tam budou instrukce, jak pokračovat dál. My se s každým do zhruba 7 pracovních dnů spojíme, abychom se buď domluvili na předání výhry, nebo dalším postupu. Jestli můžu, poprosím o losování druhé ceny paní Hanu Maškovou. Tak se toho ujmu sám. Tak a hrajeme o Sony PlayStation. Vyhrává číslo nákupu 442. Z Rychnova nad Kněžnou se výherkyní stává Kateřina Sršňová. Gratulujeme. Třetí cena jsou náramkové hodinky Sunto Core, které vylosuje Tomáš Ružička. Tak, třetí cenu vyhrává číslo 282, jsou to náramkové hodinky Sunto. Gratuluju. Jaroslav Bagala z Jindřichova Hradce získal hodinky, gratulujeme. Čtvrtou cenu tedy vylosuje opět pan Nezval. Čtvrtá cena, což je poukaz na zboží a služby v hodnotě 5000 korun. je to číslo 291. Pavel Urban z Prahy. A máme tu ještě jeden poukaz na zboží a služby v hodnotě 3000 korun. A poprosím opět Tomáše Ružičku. Takže pátou cenu vyhrává číslo 41, je to poukaz v hodnotě 3000 korun. Kristián Angelopoulos se může těšit na tuto výhru. Tím jsme skončili fyzické losování z posudí a já tak jako minulé poprosím počítač, aby losoval ceny 6 až 10, což je Picnic Deka Nokia. Takže chviličku udržíme. Já poprosím maličko zarolovat, abychom viděli všechna jména. Tomášky, Marcela Šulistková, Jiří Neužil, Miloš Brandejs a Libor Bittner získávají piknikovou deku Nokia a jdeme losovat další cenu, což je USB paměť Nokia. Takže zase chviličku strpení. Michal Juřica, Kristián Angelopoulos, Petr Přibyl, Jan Široký, Luděk Kostelecký, Martin Čapek, Stanislav Pečenka, Jiří Neužil, Lukáš Plánka a Jan Boháčik získávají USB paměť Nokia. Předposlední cenou jsou škrabky na okno Vianor, jdeme losovat teď. Jinak během losování já ještě zmíním, že kompletní seznam výherců naleznete již dnes na stránce můjvianor.cz, případně pro slovenskou část potom na stránce můjvianor.sk.
Vojtěch Trejtnar, David Černý, Zbyněk Žídek, Martin Brozicek, Pavel Vodrážka, Petr Kopáč, Kateřina Štádlíková, Miloslav Fáborský, Petr Nedvídek a Alexandr Dadák jsou další v řadě výherců letošní zimní soutěže Můj Vianor a poslední cenou tedy je 31. až 50. místo voda do ostřikovačů. Takže zase budeme losovat. Během losování můžeme také poznamenat, že máme facebookové profily, ať už Vianor ČR pro Českou republiku, tak Vianor Slovensko. Najdete nás na Facebooku, kde dostanete také vždy nejaktuálnější informace o akcích, které pořádáme a které se konají. Máme tu již výherce. 31. místo Martin Hendla, Jiří Šimunský, Pavel Opela, Miroslav Pospíšil Štembera, Robert Kubala, František Bříza, Petr Poláček, Jiří Čech, Ondřej Frič, Jana Vanoučková, Martin Janák, Radek Fischer, Zdeněk Kalenský, Jaroslav Frýbl, Jaroslav Fikar, Karel Winkner, Vlastimir Mizera, Leoš Plašil, Martin Žák a Zuzana Debefová. Tak všem výhercům gratuluji. Jak jsme říkali, všichni dostanete informaci do e-mailu a zároveň si s vámi spojíme telefonicky. A já si myslím, že nám nebrání nic v tom, abychom začali losovat výherce slovenské soutěže. Takže opět ceny jsou totožné. Začínáme první cenou, zájezd do Ivala. Já, co jsem ještě nezmínil, je, že zájezd proběhne ve dnech 22. až 24. 3. března marca ve všech našich jazycích operovaných. Společně se tam vydá jak výherce české soutěže, tak výherce slovenské. A poprosím tedy opět pana Nezvala, aby vylosoval zájezd, tentokrát na Slovensku. Tak, první cenu nebo zájezd do finského Ivala na testování našich pneumatik získává zákazník, jenž má číslo 414. Takže gratulace i na Slovensko. Kristián Konkol ze Staré Lubovny. Gratulujeme. Podívá se s námi do Finska. Já s dovolením vylosuji cenu druhou opět. Herní konzole Sony PlayStation. Balení se 3 hry. A číslo je 403. Petr Holob z Kežmaroku. Třetí cena náramkové hodinky Sunto. Poprosím opět Tomáše Ružičku. Takže třetí cenu vyhrává číslo 77. Jsou to náramkové hodinky Sunto. Gratuluju. Poukaz je, pardon, ještě jsme neřekli, Stanislav Gula vyhrává hodinky, gratulujeme. Poukaz na zboží a služby v hodnotě 200 € v jakékoliv provozovně Vianor. Opět losuje pan Zval. Čtvrtou cenou nebo i poukaz na nákup zboží dává číslo 166. Simona Urbanová z Nitry. Taky gratulujeme. Poslední dnešní losování z osudí je ohledně 5. ceny a to je poukazu na zboží a služby v hodnotě 150 € a poprosím tedy opět Tomáše Ružičku. Takže 5. cenu a s tím poukaz v hodnotě 150 € vyhrává číslo 372.
Filip Brejcha z Vídně. Má to ve stejné jméně, to je dobré. Máme vylosováno hlavní ceny, půjdeme tedy opět na generátor náhodného výběru počítačem. 6. až 10. cena Picnic Deck a Nokia. Martin Ferians, Miroslav Sedláček, Laco Kůdela, Sonja Jamborová, Dušan Capko. Další cenou je USB paměť Nokia, to je cena 11 až 20. Tak poprosím opět počítač o vylosování. Zároveň povím, co vás čeká na testování pneumatik. Jsou to, zúčastníte se reálných testů, tak jak odborníci z Nokian Tires testují pneumatiky v zimních podmínkách na zasněženém ledovém jezeře. Vyzkoušíte si hned několik disciplín se specialisty, kteří vás budou tím testováním provádět. My už tady máme výherce tedy dalších cen. USB paměť vyhrává Jan Babirát, Roman Mareček, Dušan Capko, Luboš Kubák, Tomáš Jurovič, Michal Bacho, Jan Stevlík, Marian Barečka a Petr Filipčík. Další cenou jsou potom škrabky na okno Vianor. Poprosím o losování. My škrabkám říkáme, že je to zimní edice, protože kromě toho, že vám odstraní led a sníh ze sklavozu, tak máte celou dobu ruku v rukavici, takže vám nemrzne. A kdo pak vyhrál škrabky? Dušan Capko, Miroslav Svoboda, Petr Matej, Tomáš Durovič, Miroslav Hlaváč, Stanislav Gula, Milan Pšeno, Milan Maďar a Milan Rázus. Poslední cenami jsou tedy vody do ostřikovačů, 31. až 50. cena a můžeme losovat teď. Ještě jednou také zopakuji termín, kdy hlavní výherci se zúčastní našeho zájezdu do Ivala. Je to v termínu 22. až 24. března. My vás samozřejmě o tom stejně tak jako ostatní výherce budeme informovat během příštího týdne e-mailem a telefonicky, tak abychom se domluvili na všech podstatných detailech. Už tu máme výherce: Martin Welschmidt, Martin Duricha, Jan Šulek, Juraj Mikula, Tadeáš Topoly, Petr Kotrle, Stanislav Gula, Marián Mihok, Gabriel Pastornický, Roman Lipták, Michal Hrcka, Roman Marecek, Zdenko Tubec, Tomáš Durovič, Miroslav Mutuš a Vladimír Bernik. Tolik tedy všichni výherci, jak české, tak slovenské části soutěže. My všem výhercům gratulujeme. Já se zeptám, jestli podle bedlivého oka celé losování proběhlo v pořádku. Já se domnívám, že losování proběhlo v souladu s podmínkami vaší soutěže a zároveň gratuluji všem výhercům. Děkujeme všem za účast a loučíme se s diváky, kteří se na nás koukali online. Naschledanou. Naschledanou.